Po plošném zavedení USB-C čeká mobilní segment další zkouška, která prověří schopnosti výrobců. Evropská unie by totiž velmi ráda viděla u telefonu vyměnitelné baterie. A je to větší problém, než si myslíš. Na konci roku 2022 obletěla svět zpráva, která potěšila ekology a znejistila technologické nadšence. Evropská unie nejprve pohrozila výrobcům tím, že musí do svých systémů povolit aplikační obchody třetích stran. Ano, i Apple. A potom se vynutila plošné nasazení USB-C. No a úředníci vymýšlí, co dalšího by mohli prosadit. A pochopitelně je nenapadlo nic lepšího, než hrábnout do zavedeného designu v podstatě každé značky mobilních telefonů. V dnešní době má uživatelsky vyměnitelné baterie pouze mizivé procento zařízení a má to samozřejmě několik pádných důvodů. Já bych se rád v tomhle videu oprostil od emocí a podíval se na celou problematiku s patřičným nadhledem, protože mám pocit, že lidé v diskuzích častokrát hledají až příliš zkratkovitá řešení. Ještě než se ale dostanu dál, rád bych zmínil sponzora dnešního videa. Tak jako každý můj obsah, i tento vznikl bez jakékoliv partnerské spolupráce či product placementu. Pokud chceš mou tvorbu podpořit, zvaž prosím odběr a zvoneček. A pokud už odebíráš, hoď mi pod video nějaký komentář, rád si ho přečtu. Vyměnitelná baterie jako příležitost. Nasazení vyměnitelných baterií by přineslo hned několik benefitů, a to především pro zákazníky. V první řadě jde o flexibilitu a praktičnost. Jinými slovy, vyměnitelná baterka umožňuje už z podstaty věci snadnou výměnu a to se může hodit v nejrůznějších situacích. Jako první většinou nejspíš napadne servis, ten by probíhal bez nutnosti návštěvy technika, prostě si koupím na e-shopu novou baterku, vycvaknu kryt, vyměním za nový kus a pokračuju dál. Ale to vlastně není vše, co by takový mechanismus umožňoval. Představ si, že odjíždíš na dlouhou expedici a víš, že několik dní nebudeš mít přístup k elektřině, ale přesto chceš sebou mít telefon na fotky, nouzové volání, no prostě cokoliv. V případě vyměnitelného designu si můžeš vzít hned několik náhradních baterek a neřešíš ani příslušenství, jako je powerbanka a podobně. Myslím si, že v tomhle si každý najde svůj use case. Druhým bodem je životnost zařízení. Zpravidla nejrychleji odchází baterka, která po letech používání už není, řekněme, v ideálním stavu. Místo toho, aby si splatil servisní zákrok nebo dokonce kupoval nový telefon, si baterii vyměníš sám během pár sekund. No a pak je tady ekologie, kvůli které to EU vlastně dělá. Tahle změna by totiž podle prvotních diskuzí měla výrazně snížit elektronický odpad, a to do velké míry díky bodům, které jsem vysvětloval před chvílí. Zároveň by se tímto krokem dovedlo daleko lépe recyklovat nejen samotné telefony, ale i baterie, u kterých se dá materiál opětovně využít. Myšlenka je taková, že by každá baterka měla svůj QR kód, který by obsahoval informace o technických parametrech, odolnosti, chemickém složení a tak podobně. Byl by to takový digitální pas každé baterky, díky čemuž by se celý proces recyklace daleko lépe dokázal sledovat a vyhodnocovat. A když jsem ještě u těch pozitivnějších důvodů, chci zmínit, že někteří výrobci se v tomto směru už angažují. Vem si třeba takovou Nokia, model G22 lze koupit s kompletním kitem na výměnu nejrůznějších částí a je to vlastně hrozně fajn. Ono obecně Nokia velmi tlačí myšlenku udržitelnosti a pokud by v Evropě zákon o vyměnitelných bateriích skutečně uspěl, asi by se děly zajímavé věci. Bez růžových brýlí. Ale co se stane, pokud si sundám růžové brýle a začnu situaci vidět o něco více realisticky, a to nejen pohledem zákazníka? Upřímně řečeno, já být výrobcem telefonu, mám stažené půlky a ani nedutám. V případě, že EU skutečně prosadí vyměnitelné baterie, tak se můžeme u telefonu rozloučit s krásným, tenkým designem. Trend je přitom jasný. Uhlazený design, větší modul fotoaparátu a souboj o co nejtenčí tělo telefonu včetně nízké váhy. Pokud by mělo zařízení disponovat konstrukcí, která počítá s výměnou baterky, tak se musí velká část hardwareu uvnitř překopat. Za zmíněné tenké tělo telefonu paradoxně z části vděčíme napevno integrovaným bateriím, které nemají tolik bezpečnostních prvků, jako je třeba tahle baterka, ke které se uživatel snadno dostane a může ji vzít do ruky. A pak je tady voděodolnost a odolnost proti prachu či pádu. Asi není tajemstvím, že pevně zabudovaná baterka umožňuje lepší těsnost a nějak si neumím představit, že by podobného stupně ochrany výrobci docílili i vyměnitelným designem.
Rád bych se pletl, ale řekl bych, že tohle jsou prozatím jenom vzdušné zámky. Další důvod pocítí naprosto všichni uživatelé, i ti, kteří se normálně o vývoj nezajímají. Řeč je o kapacitě samotné baterie. Pevně zabudovaná baterie totiž umožňuje výrobcům lépe optimalizovat prostor uvnitř telefonu. Zvyměnitelnou alternativou by musela být část prostoru vyhrazena pro měnící mechanismus, což jen ukrojí z finální kapacity. Poslední věc, kterou bych rád vypíchl, je ziskovost. Velká spousta, zejména tady těch levnějších značek, je založena na rychloobrátkovém principu. Vlivem nízkých marží musí prodat kvanta zařízení a to nejde v ruku v ruce s delší životností telefonu, kterou by vyměnitelná baterka umožnila. Je to začarovaný kruh, jehož výsledkem by nejspíš bylo zdražování. A ještě taková poznámka pod čarou, kterou trochu navazuji na své poslední video. Výměna baterky bude fakt srandovní třeba u skládaček, které mají zpravidla dvě baterie kvůli rovnoměrnému rozložení váhy. No a pokud si náhodou mé poslední video neviděl, klikni tady vpravo. K tomu všemu, co jsme si řekli, ještě pro úplnost dodám, že samozřejmě existují i nějaká rizika pro uživatele. Každý prostě nemá zlaté české ručičky a i něco tak banálního, jako je výměna baterie, může vyústit ve zranění. Zvlášť u lidí, kteří nemají absolutní páru o tom, co dělají. Problémem taky budou neoriginální baterie. Určitě si nedělám iluze o tom, že by si každý kupoval jen originál. Zvyšuje se tím šance na koupi kdejakého šmejdu, který v lepším případě nebude fungovat a v tom horším telefon zničí. Taková nafouknutá baterka je radost, co si budem. A tím se dostávám na samotný závěr tohoto videa. Mým cílem ti bylo přiblížit problematiku vyměnitelných baterií u telefonů a já pevně doufám, že se to povedlo. Nechtěl jsem do toho táhat svůj osobní názor, ale pokud by se náhodou někdo ptal, tak v současném stavu bych podobnou změnu nepodpořil. Čeká nás ještě pořádný kus cesty a upřímně bych o tomhle rád slyšel z úst výrobce než úředníků EU, protože se mi zdá, že pouze jedna ze stran může mluvit z praxe. Ještě bych rád zmínil, že krom zajímavého nápadu Nokia nabízí program vlastní opravy třeba i Apple, akorát v Česku bohužel není dostupný. Řešením jsou taky stránky typu iFixit, pokud si troufáte. To už bude ale ode mě tento týden naprosto vše. Já moc děkuji za zhlédnutí videa a pokud se ti můj obsah líbí, zvaž odběr kanálu a klikni na zvoneček. Zároveň působím na vícero platformách, no a tady na obrazovce právě vidíš, kde všude mi najdeš. Napiš mi taky do komentářů, co si myslíš o problematice ty a uvidíme se zase příště. Tak čau.